Tak ahoj, já vás vítám u dalšího dílu. Dneska tady je se mnou Honza. Ahoj. A Honzi příběh je trošku jiný než ty všechny ostatní, co jsme zatím viděli. Honzu vlastně do léčebny dostal zdravotní stav. Taky se nám řekneš, jak dlouho abstinuješ? Tak ahoj, jsem Honza, je mi 50 let, abstinuju 4,5 roku a bez alkoholu jsem skoro 5 let. V srpnu to bude 5 let, co jsem měl naposled alkohol, který mě dovedl do nemocnice v kritickém stavu, kde jsem málem umřel. Uh-huh. A co se teda stalo, že jsi skončil v nemocnici? V nemocnici jsem skončil, protože mě praskly krční varixy, což jsou takové dvě tepny v krku, a začal jsem krvácet do žaludku a začal jsem zvracet čistou krev. Moje paní zavolala záchranku a bylo to opravdu o minuty, protože tento stav je vážný, protože do půl hodiny jste schopen vykrvácet a umřít. Takže přijela sanita, byl jsem s nimi v kontaktu do té doby, než jsem přišel do sanity. Tam jsem upadl do bezvědomí, tam mě ještě stihli probrat a odvezli mě do nemocnice, kde už teda na mě čekal personál a převezli mě okamžitě na ARO, kde mě napojili na všechny přístroje. A tam jsem jim upadl po druhé do komatu a tam už mě museli oživat kyslíkem a dávat dohromady, ale to už je mimo z vyprávění. Potom v půl jedný, stalo se tady to v půl jedenáctý v noci, a v půl jedný pan doktor přijel a operoval mě v noci do půl čtvrtý do rána, aby mi zachránil život. Takže díky zásahu záchranářů a pana doktora a celého týmu v Jablonecké nemocnici jsem přežil. No, můžu tě zastavit, ale tohle bylo až po druhý, ne? To bylo po druhý, to už bylo, když jsem se dostal sem do Kosmonos vlastně. Poprvé to bylo půl roku předtím, to bylo v lednu, a to jsem se probudil ráno a bylo mi zlé a začal jsem zvracet, a to jsem zvracel krev, ale jakoby sraženou. A to jsem taky odjel do nemocnice rychlou a tam mě operovali poprvé. To se stalo v lednu. Pak jsem 2 měsíce držel abstinenci a spadnul jsem do toho znova, do té závislosti, a stal se mi tenhle ten druhý příběh v podstatě. A to bylo v srpnu a to už byla čistá krev a čistý krvácení a v podstatě to, jak jsem popisoval, záchrana života. Jasně. Tady vidět, že vlastně tě ten poprvý jako ten zdravotní stav byl taky vážný, že jo? A vlastně stejně to nevydržíš, prostě ta závislost je tak silná. Ty hlavně asi žádný voleč bys asi neslyšel, nebo o nějaký voleč ambulantní... Voleč bys ani neuvažoval, samozřejmě rodina, manželka hlavně, a rodiče na mě vlastně lpěli, abych se šel léčit, že už bych s tím stavem něco měl dělat, ale v podstatě jsem neslyšel, neviděl, já nepotřebuji léčbu. A když se mi to stalo poprvé, tak jsem samozřejmě z toho byl vyděšený. Byl jsem takový to nutkání sám přestat, ale vydržel jsem to 2 měsíce sám nepít, a pak jsem do toho spadl zpátky úplně ve stejný režii, jako to bylo předtím, než jsem mi stal tohle ten druhý incident. Jasný, no. Jasný. Tak se vrátíme k tomu, ty jsi říkal o té operaci. Takže proběhla ta operace a tohle, a co se dělo vlastně potom? Co se dělo potom? Potom přišla za mnou paní doktorka, samozřejmě kamarádi všichni, a paní doktorka mi řekla, že mám teď dvě možnosti. Jedna možnost je ta, že nastoupím v léčbu, a druhá možnost je, že teda půjdu domů, a pokud se mi stane něco podobného, takže už mě v podstatě v tom nechají a už se u mě nebudou zajímat, už mě prostě nezachrání jako teďko. Takže volba byla jasná, buď to budu abstinovat, a nebo zemřu. Takže samozřejmě trvalo mi to 14 dní, měl jsem na to rozhodnutí, že jsem nevěděl, od čeho jdu, ale byl jsem přesvědčený, že určitě pít nechci, ale měl jsem strašné obavy z toho, co mě čeká, jak ta léčba probíhá a co vlastně bude dál. Neměl jsem jakoby žádnou představu o tom,
jak může probíhat ta abstinence. Protože jsem vlastně aktivně pil od nějakých 20 let, ale těch posledních 10 let bylo jakoby krizových. Jak říkáš, jeden velký mejdan. Ano, můj život byl jeden velký mejdan. Vlastně od nějakých těch 90. let do vlastně do teďka. Do teďka ne, do té léčby. Teďka do ano, do začátku léčby. No a takže ten tvůj příběh té alkoholové éry je asi hodně podobný všem ostatním, ale jestli chceš něco vyzdvihnout. No tak hlavně předtím, když jsem pil, tak jsem si vlastně vůbec neuvědomoval, jak hodně závislý jsem na tom alkoholu. Samozřejmě ke konci, než se mi tenhle to stalo, tak jsem vlastně měl klasické příznaky alkoholismu, ale jelikož jsem se s tím nikdy nesetkal, tak jsem si to nepřipouštěl, že to je až takový, jo, takový ranní třes, nevolnost, nechutenství a tak dále. Samozřejmě viděl jsem, že je to potom, že jsem pil a pil jsem každý den, pil jsem toho hodně, pil jsem ke konci vlastně už skoro litr vodky denně, ale furt jsem si myslel, že to mám pod kontrolou. Teď vlastně, když si na to tak vzpomínám a když to probírám se svojí manželkou, jakoby ty stavy, co jsem mýval předtím, než jsem se začal léčit, tak vlastně já jsem jí ubližoval, aniž bych to sám věděl. Jo? Pro mě to bylo všechno v pohodě, já jsem v podstatě problém žádný jakoby neměl, ale ona trpěla tím, že v jakém stavu mě najde za hodinu, za dvě, za čtyři a tak dále. A když to pomaličku probíráme a vracíme se k tomu, tak vlastně mám z toho úplnou negativní, nevím, to řekl, prostě mám z toho strašný pocit, no. Že co jsem dělal, co jsem vyváděl a jakým stylem jsem jí stavil do té pozice, s kterou ona nemohla nic dělat. Že? Jo, to je přesně ono, že to je málo diskutovaný právě, že vlastně my ubližujeme jednak sobě, ale strašně moc ubližujeme tomu okolí. Že? My jsme vlastně natáčeli dílo o té spoluzávislosti a... Jo, takže v podstatě my se teď vlastně o tom doma jakoby bavíme, protože každou chvilku to máme jakoby ne na talíři, ale v podstatě je to kolem nás pořád ten alkohol, že jo. Že se k tomu jako vždycky nějak dostaneme a manželka říká, že vlastně nikdo se jí neptal a nikdo se jí neptal, jaký je. A ty její stavy v podstatě já se nemohl pochopit, protože já jsem byl v deriliu nebo jsem byl prostě v nějakém alkoholovém opojení a ona si s tím musela poradit sama, že jo? Nebo chtěla poradit sama. Samozřejmě mohla se na mě vykašlat, mohla mě nechat umřít, ale neudělala to, za což jsem strašně vděčný a jsem strašně rád, že to dopadlo takhle a že hlavně, že už 4,5 roku abstinuji a je mi v tom úplně úžasně a krásně. Ty začátky, co mě k tomu dovedly, k tomu pití, jsem si vlastně měl čas v léčbě probrat a promyslet. Našel jsem si vlastně takový milníky v životě, který jakoby mě posouvali v tom pití víc a víc, což bylo pro mě důležitý jakoby z hlediska i svýho, kdy jsem začal pít a že vím, na co si dát pozor, kdyby se mi to náhodou, nedej bože, stalo ještě někdy. Jo, tak ty už začínáš nakousávat tu léčbu, ale teda ty jsi měl těch 14 dní v té nemocnici, a jel si rovnou vlastně... Tam byla podmínka, že vlastně, že paní doktorka říkala, že mi zařídí léčbu, ale bylo to za podmínek těch, že vlastně neopustím nemocnici, že půjdu z nemocnice přímo do nemocnice. Abych neměl čas vlastně si to rozmyslet nebo nedej bože nenastoupit. Jo? Tak to byla naše dohoda, že v podstatě pokud se rozhodnu pro léčbu, že ona mi je ochotná ji zařídit, ale za těchto podmínek, že pojedu sanitou a rovnou mě vysadějí tady, abych neměl možnost jakoby utíct. Takzvaně. Měl jsi ty myšlenky tam utíct jako? V podstatě jsem neměl, já jsem už tý už to bylo chvíli, tak, už jsem byl jsem rozhodnutý, to byla jedna věc. A druhá věc byla, že jsem v podstatě to bral jako danou věc, že ano, jdu se léčit. Jo, neměl jsem vůbec žádný, že bych s tím nesouhlasil, byl jsem s tím vnitřně smířený a rozhodnutý se jít léčit. Co mě čeká? To bylo prostě ve hvězdách, to jsem prostě vabank šel. To je třeba vlastně rozdíl mezi náma. Já jsem šel vlastně z důvodu jako psychického stavu, já jsem byl psychicky na dně. A tebe vlastně donutil ten zdravotní stav. No. Mě donutil zdravotní stav, to je jedna věc. A tak psychika určitě taky nebyla nejlepší, že jo? To no, si nebudem nalhávat, že jo? To je jasný.
Jo, takže, ale když jsem se rozhodl, samozřejmě to rozhodování nebylo jednoduché, ale zase nebylo až tak složitý nad tím přemýšlet. Jako, jo. Samozřejmě chtěl jsem s tím začít něco dělat, protože ta tudy cesta nevede, ale bylo to taková nejistá zóna. Bral jsem to jako, když odjíždím na vojnu a vojna prostě se trvala 2 roky, takže i kdybych tam byl být rok, tak to prostě vydržím, protože jsem vydržel vojnu taky, takže proč bych nevydržel nějakou léčbu. Že? Dobrá, no takže ty jsi přijel do léčby. Přijel jsem do léčby a vlastně tady si mě převzal personál a já jsem koukal, co se bude dít. Takže jsem byl dezorientovaný, jako samozřejmě spolupracoval jsem, nebyl jsem žádný problémový, že bych v podstatě se tady nějak hádal. Co mi řekli, to jsem udělal, učil jsem se to, co bylo potřeba, jako je řád a ty postupy, jak vlastně se tady musí jednat s personálem a tak dále. No a vlastně pomaličku jsem se zapojoval do té léčby. Měl jsem tu výhodu, že jsem v podstatě ten detox prodělal v nemocnici, že mi tam v podstatě dali nějaký léky do té fúze, transfúze, co mi tam dávali. Takže vlastně já jsem ty abstinenční příznaky neměl, což byla asi myslím velká výhoda, že jsem si neprošel tím detoxem tvrdým, že jsem v podstatě byl jakoby toho ušetřený. Takže já jsem v podstatě tady byl a bral jsem to jako vojnu, na který se musí poslouchat a kde se v podstatě dodržuje nějaký řád a to bylo tak pro mě všechno. A byl jsem rád, že jsem tady v tom prostředí, kde na mě nepůsobí v okolí a nenutí mě, nebo nenabízí mi nějaký pití, který... A jak dlouho jsi byl teda v léčbě? Ty jsi byl... Já jsem byl v léčbě vlastně od 3. to se mi stalo, takže od 16. srpna do 9. prosince. Takže skoro 4 měsíce. Mm-hmm. No a jak probíhal návrat domů? Jak to vzal ty? Jak to vzali doma? No, doma, tam u nás to bylo takový složitější, protože my jsme byli jakoby v termínu, který jsem potřeboval být doma. Samozřejmě nechtěl jsem to uspěchat, nechtěl jsem nic podepisovat, nechtěl jsem utíct, odejít, ale prostě měl jsem tam nějakou limitovaný čas, kdy jsem potřeboval být doma. Jo, potřeboval jsem jít, protože jsme dělali vánoční trhy a tam ty prostě moje ruce chyběly. A takže jsem tam musel pomoct a hlavně jsme otvírali a dodělávali penzion, takže tam jsme museli na čas to odevřít, protože hosti už byli objednaný rok dopředu, takže tam to muselo na ten den prostě klapnout. No. Takže jsem byl jakoby v časovým presu, ale nechtěl jsem to uspěchat a nechtěl jsem jakoby nic podepisovat, abych musel odsud odejít a utíct. Chtěl jsem tu léčbu dodělat tak, jak se má dodělat. Jasně, no tak odvíjelo se to od toho, jak jsi na sobě pracoval, že? Určitě, kdyby jsi nepracoval, tak tě nepustíš, že jo, to je jasný. No. No a vlastně a po léčbě samozřejmě, co mě na jednu stranu vadilo mě maličko to, že vlastně ta nedůvěra té paní tam je. Jo. Protože já jsem tomu obětoval 4 měsíce života a samozřejmě jsem na sobě pracoval, samozřejmě jsem chtěl být střízlivý a všechno, ale to okolí mi nevěřilo, že bych nebyl ani první, ani poslední, kdo by zrecidivoval. Takže vlastně tam byla taková ta kontrola, která mě na jednu stranu jakoby ponižovala, urážela a na druhou stranu jsem chápal, že oni se bojejí o mě, abych se nedostal zpátky do těch kolejí, kterých jsem byl předtím. Že jo? Takže vlastně hlídala mě moje paní, hlídali mě kamarádi, hlídali mě rodiče, v podstatě všude, kde jsem byl. Nemusel jsem dýchat, to samozřejmě, že ne, ale v podstatě furt kam jdeš, co děláš, kde jsi byl, co jsi tam dělal. Nebereš telefon. No, a proč si nevzal telefon a tak dále, že jo. Takže to bylo takový, jakoby na jednu stranu ta nedůvěra a ta trvala 2 roky asi, jo. Než vlastně paní, moje manželka pochopila, že opravdu s tím alkoholem to myslím vážně a že opravdu není čeho se bát a že mě opravdu může pustit bez problému někam nakoupit nebo nevím, my jsme vlastně i v tom jakoby dělali dál v tom občerstvení a v té restauraci, takže tam to bylo ten na denním pořádku, že tam ten alkohol jako byl. Ale popral jsem se s tím dobře, protože jsem si to nastavil tak, že ten alkohol je jenom pro mě práce a není to prostě, nebudu ho pít. Nechci ho pít. Hmm.
No, ta důvěra a tohle, to je... Jo, to je prostě, není to tak, že přijdem domů a z nás si sednou na zadek a důvěřují nám. Prostě to trvá a ve finále, když se na to jako podíváme, tak nás stejně nikdo neukontroluje, to prostě nejde. Jo? My si stejně, když budeme chtít se napít, tak si najdeme tu cestu. Že? Jo, tak to určitě. To je těch možností a těch důvodů se napít je strašně moc. Jo? Tam je důležitý, že prostě nechcem se napít a já čím dál tím víc teď kolem sebe pozoruju tu negativní motivaci a vidím ty lidi, v jakém jsou stavu a jakým je jako bývalo mě a to už prostě nechci, aby se nikdy stalo. Jo, to je velká negativní motivace, to souhlasím, no. Jo. No, tak ty vlastně, my jsme to neříkali na začátku, ale tak pracuješ, že jo, vlastně s alkoholem a já si nedokážu to představit, pro mě by to nebylo jednoduché. Já mám třeba ty hranice nastavené tak, že od léčby jsem do ruky prostě třeba flašku s alkoholem nevzal. Jo, jako velký respekt před Honzou, že to takhle dává, protože těch lidí je fakt jako minimum. A je dobrý, jo. Jo, jako já jsem se, samozřejmě ze začátku jsem taky mýval toxický sny nějaký, co se týče toho, když jsme buď to s tím alkoholem pracovali, nebo jsme jenom o něm mluvili, ale nastavil jsem si to prostě tak, že je to moje práce a že s tím prostě pracuju a to je jako práce, jako když děláte na soustruhu, to je stejný, že jo. Prostě, takže já jsem si to takhle dal a už od té doby žádný toxický sny nemám, nezdá se mi o tom, nemám chutě a předcházím tomu tím, že si to hlídám a kontroluji si to. Jo? A hlavně jdeš do léčování, že jo. To je jako... Do léčování hodně, no. To si myslím, že teď vlastně za těch 3,5 roku, teď mám vlastně 15. opakovačku. To je krásný číslo. Což je vlastně průměru asi 3 až 4 do roka. Jo, samozřejmě potom jezdíme ty kluby, což je taky úžasná záležitost. A pak ty výjezdní kluby, což je další věc, kde se vlastně ta parta ještě víc jakoby utlumí. A můžete si s těma lidma popovídat o těch svých starostech, problémech a což je úplně největší, co může být, protože nikdo jiný vám nerozumí. Že? Oni se vás zeptají, všichni ostatní, ale to je tak jenom ze slušnosti otázka. Vůbec se nezajímá, jestli ten alkohol, jestli pijete, nepijete, je to vlastně fuk. Jo? Samozřejmě poděkovat svojí paní, že vlastně tu trpělivost má a že vlastně ona mi v tom pomohla v těch vozovkách sraček, na začátku a vlastně i dál v té abstinenci mě podporovala ty první 2 roky, než jsem se jakoby postavil na pevné nohy, v kterých teď doufám, že na kterých teď doufám stojím teda. No a ono pak v té abstinenci vlastně i vlastně ovlivňuje to doléčování, že jo, vlastně naše životy, že jo. Ono to je celkem třeba dost času, že jo. Ta opakovačka je týden, že jo, do toho skupiny v týdnu. Pak když je nějaký klub, tak to je první sobota v měsíci, jo, takže ten čas taky, že jo. Ta tolerance tam taky musí být od toho partnera. Jasný, jo. Což, že... což já jsem taky za to rád, jako od přítelkyně tady tu podporu mám a... Jo, tak ono tam když si to člověk dá na tu misku těch váh a vlastně jestli obětovat 2 hodiny času povídáním s lidma, který ti rozumějí a který ti můžou poradit, když máš nějaký problém, a nebo jestli obětovat to, že se, když budeš mít krizovou situaci, napiješ, tak to je nediametrální rozdíl. Jo? To je, jo? To potom v tom finále, jo, samozřejmě. Tomáš Recht.